Jdeme na to, průvod 36. srazu Lhot a Lehot, čele Vrak Konoši, Kuba, česká vlajka, slovenská vlajka, Jani Šuránek na koni, s jeho koňama vedle něho starosta náš, Tonda Jelének, místo starosta Joška Lupeta a vedle Valenta, senátor Valenta. Tak. Mažoretky. Mažoretky rolničky, Estorské Lhoty. Další mažoretky z Ostrovské Lhoty. Dechovka Šarovec a za dechovku Šarovec, jak bývá zvykem, organizátoři příštího srazu, což je Lhotka pod Ondřejníkem, okres Frýdek Místek. Další Lhoty, Vranová Lhota, Vlajkonoši, číslo 5. Za něma vidíme co? Za něma vidíme Horní Lhota pod Blaníkem. Dlouhá Lhota, okres Benešov. Čau, ahoj. To je Lhota pod Blaníkem má silné zastoupení jako tradičně na srazu Jestřábí Lhota, pořadatel srazu 2014. Ta Rožná Lhota, silné zastoupení, to je jasné, je to kousek z naší Lhoty. Za něma Hroznová Lhota, odhadem 60-70 lidí. Ne, ještě před něma Lhota Ubojnice, Lehota Ubojnice nějaká, že jo? Je to nevřečně Hroznovka, silné zastoupení Hroznové Lhoty. Tady je zbytek Hroznové Lhoty, za něma Kostelní Lhota, pořadatel srazu tuším 2012, Kostelní Lhota, má také silné zastoupení. Oranžová Lhota pod Lipčany, číslo 18, také solidní zastoupení, ahoj! Dolní Lhota, okres Blansko, ti to neměli daleko. Číslo 20. Čau. Řešetová Lhota, všude dobře, ve Lhotě nejlíp. Řešetová Lhota. Ježišmarja. Tady je Řešetová Lhota. Horní Lhota, okres Jindřichův Hradec, má taky svoje zastoupení. Lhota u Lipníka, to neměli daleko. Za něma Dolní Lhota u Luhačevic, ty nám ty doměli ještě blíž, slabá půl hodinka je to. A za něma uvidíme Uhlířská Lhota, pořadatel prvního srazu. Prvního srazu Lhot. Ahoj. Vrbová Lhota, Středočeský kraj, okres Nymburk, číslo 37. Ahoj! Stará.
Karlovická Lhota. Nová Lhota, opět Hodonín, ano. Také silné zastoupení. Mnichova Lhota, okres Trenčín, číslo 43. Pořadatelstátu 2010. Tady to bude Králova Lhota. Ano, Králova Lhota. V konci tady máme pana Krále. Paní Královnu tam vidím někde. Jo, jo. Lhota u Vítkovští jezdí na svém fekálním voze, hovno fekálním. To je něco jak teda. Budatínská Lhota, číslo 48. Lhota, Lhota. Ahoj, ahoj! Číslo 65. Lehota Plzeňce. Loňský pořad. Silné zastoupení, kolem 80 lidí je tu z Lehoty Plzeňce. A za ně má poslední Lhota. Naša Lhota. Ostrská Lhota. Ahoj! Pořadatel! Málo je vás! Horkou jehlou, doufáme, 99% bude to fakt u nás. Někteří, co nebyli na schůzi, ani neví, napsala jsem starostovi SMS-ku, tak to starosto, 2017 nebo 2019? A on říká, radši 17, kdo ví, jestli 19 tady ještě budu. Takže to jeho jménem přebíráme standardu. On se s vámi určitě spojí, náš starosta Kubala, Zdeněk Kubala, chlapci přiberte. A uvažovali jsme, na co vás nalákáme, takže budou místní kapely, bude folklor, bude všecko možné. A ten mi kamarád oznámil, že by se chtěl ženit v tom termínu 7-8-9. Tak jsem mu řekla, ožení se 8. Takže říkal, že 8. července příští rok se ožení. A že chce tisíc, nejmín tisíc hostů. Doufám, že všichni přijedete.